může ještě do role s manou a může mít. Vezmi ho tam, začni pod tou rampou, nevím kdo ho tankuje. Kaspy, tak začni pod tou rampou tam a... Ručiček, he? A jo, jakže to budeš tahat? Jakým směrem? Hodinový ručiček. Jo, dobře, tak ho vem na kraj hnedka, DPSka počkejte, hlavně Renčka, i Mílička počkejte, Kaspy ho vezme na kraj a běžte mu to nějaký hunter střelit k němu. Ty kola tam zůstanou, teda na té zemi. Kola zůstanou, oni se despawnujou po nějaký delší době, tak. Já si to střelím. Ano, tak. Tam pojďte healery, abyste to byli. Jo, tak můžete, tak jdeme, pojďte. Jestli ještě můžu... Počkejte, DP. Stopnout si hnedka za hranu toho zeleného kola, my jsme to chodili takhle, že jsme si stopnuli hnedka za tu hranu. Je tam, tak můžete damage. Přesně tak, pomalu, klidu. Aruven má... Nestojí v tom kole. Ale těsně na kraj. No tak běž už. Korn, jakmile Korna můžeš dispelnout, vidím. Pozornička, tady se posuň. Je tam blob, toho vždycky naber. Jo bacha, nebuďte moc vpravo, ať vás nevošplí. Buďte normálně tady, jak je ta hvězdička. Patlali jsme. A netáháme to nějak moc rychle zbytečně? Můžeš zpomalit trošku. Když budete stát potom na té hraně toho zeleného kola, když se to zvětší. Pozor. Jonty, jdi do Jonty, běž pryč. Dobrý. Barado, tady dozadu do rohu běž mezi ty tři. Vždycky jděte víc dozadu, no. Spell. A nestůjte v těch kolech tady za zádama, jo? Razy podle mě dostává. Tam asi můžete jít jakoby do té zdi, ne? Přímo, jakože. Pojďte tady doprava na hvězdičku, ať nás nevoš... Zigrin má... Pojďte se posunout tady, jak je hvězdička. Dobrý, jeden blob. Kousek dál zase. Dozadu, jdi, dozadu. Ne, do toho zeleného máš tu dotku. Tak, pojď zpátky už. Lakný. Neběhejte do těch kol, jen na kraji nich. Pojďte kousek dopředu, ať tam je na hvězdičku, ať tam je místo za nás na ty věci. Vohy. Dobrý. Zas posuňte se Renčka, ať tam můžou odbíhat sestřička. Někoho zvednout? Trimuna můžeš. A pokud dostanete na Zigry na Kornma. Spazík má. No, Spazík. Pěkně, je dole. Easy job. Další potom. Olala, konečně něco pro tanka. Alebo pro Variora, tak. Pěkně. Kdyby se to táhlo... Nebo pro Rogonu. No ne,